Ahoj, vítejte u dalšího LAL videa. Minule jsme si povídali o tom, jak získat Working Holiday víza na Nový Zéland a tentokrát se zaměříme na levné letenky a pojištění, které budete určitě potřebovat. Tentokrát jsme si přizvali Báru s Lukášem, kteří jsou experti na toto téma a jsou hlavně zakladateli checkkiwis.cz. Tak pojďme na to! Dneska si řekneme, jak si koupit levné letenky na Nový Zéland a k tomu ještě cestovní pojištění. K tomu jsem se tady přizval CzechKiwis, Báru a Lukáše, ahoj, kteří nám o tom něco řeknou. Takže já se vás na začátku zeptám, co to vlastně je CzechKiwis? CzechKiwis je portál o Novém Zélandu, protože tady žijeme a ty začátky nejsou jednoduché, to víme všichni, tak jsme založili vlastně portál, který to usnadní. Najdete tam vlastně všechny informace, počínaje tím, jaká víza vám můžou umožnit cestu na Zéland a umožnit pracovat na Novém Zélandu, jaké jsou podmínky těch víz, kdy o ně zažádat. A potom je to takový průvodce, jak dál, co zařídit před odletem z České republiky, včetně záležitostí typu letenky, pojištění, ale i spousty dalších informací, na které by člověk třeba zapomněl. Co zařídit na Zélandu, základní administrativa typu bankovní účet, jak ušetřit při cestování, kam se podívat. A když budete odlétat z Nového Zélandu, tak zase jak sehnat levnou letenku. A když se tady někdo rozhodne si koupit letenku přes vás, jak celý tady ten proces funguje? A tak máme formulář na webu, kde vlastně vyplní požadavek, kam chce letět, jednosměrnou, zpáteční, jestli chce někde zastavit, nějaký stopover, jestli preferuje spíš cenu nebo komfort. A vlastně ten formulář dostaneme, Lukáš se na to pak podívá. A vlastně připravíme nabídku, využíváme toho, že máme speciální ceny domluveny s jednotlivými airlinkami nebo speciální výhody typu zavazadla navíc, u těch dražších letenek je třeba ubytování zdarma někde v hotelu. Pošleme tu nabídku a v momentě, kdy teda ten člověk je s tou nabídkou spokojený, tak přistoupíme k tomu, že tu letenku si od nás koupí a my mu pošleme vlastně elektronickou verzi letenky do e-mailu. Počítáme s tím, že ti cestovatelé někteří letí poprvé, protože přece jenom je to daleká cesta a je to několik stopoverů třeba i při cestě nebo přestupu a ne každý je na to zvyklý, takže jsme připraveni zodpovědět jakékoliv dotazy. Když už budu jistý, že si kupuju letenku, je lepší si koupit zpáteční a i potom a třeba přebukovat si to postupně, až budu na Zélandu? Vyjde určitě výhodní cenově zpáteční než dvě jednosměrné. Jenomže nevýhoda té zpáteční je, že má jenom roční platnost od doby odletu. A většina lidí, co jedou na work and holiday, tak to chtějí prodloužit. Takže naprostá většina si kupuje jednosměrnou letenku. A u těch zpátečních letenek je určitě dobré ptát se na to, jaká je ta zpáteční, ten poplatek za změnu toho zpátečního letu, tak aby vlastně to člověk započítal do té celkové ceny, pokud neví, kdy se chce vrátit. Jaký máte ještě potom výhody, když už třeba člověk s váma sem doletí? Staráte se o něj potom nějak, nebo... Vlastně základní výhoda, kterou ten člověk má, že má na nás kontakt. Má na nás kontakt jak v České republice ještě před odletem a telefonní číslo nebo mobil na Novém Zélandu. Takže my jsme připraveni vlastně těm lidem v rámci časových možností pomoct nejenom s letenkami, ale vlastně s čímkoliv, co souvisí s životem na Novém Zélandu, pokud jsme schopni. A ten kontakt na nás má. A jinak vlastně ještě předtím, než letí, tak jsme zvyklí, že ti lidé mají řadu dotazů typu, co bude s mými zavazadly při delším přestupu nebo při stopoveru a tak dál. Takže my už vlastně ty jsme nově zavedli to, že každému klientovi posíláme e-mail před odletem zhruba měsíc, kde mu přímo napíšeme, co se týká té jeho konkrétní situace. Ptáme se i na to, jestli má nějaké speciální požadavky typu vegetariánské jídlo při tom letu, bezlepkovou dietu a tak dál. Snažíme se jim vlastně i rezervovat rovnou ty nejlepší místa v letadle podle SeatGuru, ale zároveň jim dáváme i možnost a návod, jak si ty sedačky případně změnit, pokud to airlinky umožní. To zní perfektně a už jsme několikrát nakousli stopovery. Máte nějaký zajímavý tipy, protože z naší vlastní zkušenosti letět 48 hodin není vůbec dobrá zkušenost. Tak jestli máte nějaký zajímavý tip? Určitě. Jo, my to vždycky jako využijeme. Podle mě hloupost letět rovnou. Ale tak spousta lidí třeba chce rovnou, co nejrychleji, co se těší. Ale my vždycky to využijeme k tomu, že se zastavíme v Ázii. Po každý se snažíme jinou destinaci. Takže jsme byli Taipei, Singapur, Hongkong, Bangkok.
takový nejběžnější destinace při tom stopoveru. Ona ta nabídka se pořád liší, samozřejmě pokud má někdo preferenci nízké ceny, tak nejlepší je, když poptá tu letenku ve smyslu, chci se zastavit někde nebo v těchto pěti městech a chci tam být zhruba tak dlouho, potom vlastně je možné přizpůsobit se ta nejlevnější letence. Ještě co bych doplnila možná u toho stopoveru, že hodně lidí si myslí, že to je stopover 3-4 dny, ale ten stopover vlastně jde udělat třeba i na 2 měsíce nebo na 3 měsíce a procestovat Asii a pak letět dál. To je taky dobrá varianta, kterou jsme využili. A taky nabízíte teda cestovní pojištění letenkám, takže jaký máte typy a asi co byste nejradši doporučili přímo za sebe, protože... Jo, určitě než budeme mluvit o nějakých konkrétních typech pojištění, tak bych každému doporučil dávat si pozor na několik konkrétních bodů při nákupu pojištění. První věc je ta pojištění jednorázové cesty versus více cest. Hodně se to plete. Pojištění více cest není pojištění, kdy cestujete přes víc zemí, ale je to vlastně situace, kdy žijete v Čechách a jedete na několik kratších výletů v průběhu roku. Takže máte roční pojištění, ale to pojištění vlastně platí třeba jenom 30, 60 nebo 90 dní. A to není to pojištění, které chcete na roční pobyt na Zélandu nebo kdekoliv ve světě. Takže vždycky sjednávat pojištění jednorázové cesty a určitě nespoléhat na pojištění od kreditek a podobně, kde to časové omezení je taky třeba 30, 60 nebo 90 dní. Pokud jedete na Working Holidays víza, tak určitě myslet i na pojištění pracovního úrazu. Na Zélandu je pojištění ACC, které vlastně kryje i pracovní úrazy automaticky, ale nedá se na to spoléhat, není tam repatriace při cestě domů a podobně, takže určitě se vyplatí připlatit se i za manuální práci, pokud jedu na Working Holidays víza. Některá pojištění to mají automaticky v ceně, některá to mají příplatek. Stejně tak bych zvážil i případné nějaké chronické onemocnění, nebo když vlastně vím, že nejsem úplně zdravý, tak bych si přečetl důkladně pojistné podmínky, jak ta pojišťovna na to nahlíží, když bych měl nějaký problém. Jinak naše nabídka pojištění je vždycky aktuální na czechtv.cz/pojištění a my tu nabídku se snažíme obměňovat, rozšiřovat, tak, jak vlastně vnímáme tu kvalitu poměr cena výkon. A je to nastavené tak, že si vybere ten, kdo třeba chce nižší pojistné krytí a zaplatit méně peněz, a někdo, kdo chce velké pojistné krytí, chce mít větší rozsah rizikových sportů, chce si skákat bungee jumping a podobně na Zélandu. Takže vlastně každý si tam najde to svoje. A na webu máme i přehledovou tabulku, kde ty pojištění srovnáváme, tak aby to rozhodnutí bylo jednodušší. Já vám děkuju za rozhovor. My děkujeme. Paráda. Vám děkuju, že jste se podívali na toto video. Všechny informace teda najdete v popisu videa. Mějte se pěkně. Čau. Tak tohle byly CzechTVs. Odkazy na levné letenky a cestovní pojištění máte dole pod videem. Tímto chceme Báře a Lukinovi poděkovat, že se podíleli na tomhle videu. A pokud vás zajímá více informací o Novém Zélandu, tak se koukněte na jejich web czechtvs.cz. Mějte se pěkně. Čau.